Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep. i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se budu věnovat výrokům Danuše Nerudové, Poté jednomu odhalení z debaty bez cenzury s ministrem vnitra. Pak vám nabídnu takový srovnávač dodavatelů energií, což je velmi užitečná věc. No a nakonec, mimo jiné, také představím takzvaný v diagram dvojho metru, který někde běhá po sociálních sítích a já jsem na něj narazil. Takže jdeme rychle na to. A opět jako minule začínám řádem dvojího metru, takže připomínám, tady je bronzový, stříbrný a zlatý řád dvojího metru. Svoje typy mi posílejte, já to sbírám, skutečně dávám to dohromady a blíží se čas, kdy to představíme. Tak a my jdeme na to, co jsem říkal. Takže Danuše Nerudová a její výroky. Takže první se týká důchodů a důchodové reformy. Samozřejmě, Danuše Nerudová říká, že by se měl posouvat věk odchodu do důchodu, mimo jiné to říkají teďka všichni. Ten samotný princip já ho nespochybnuju, aby bylo jasno. Jo, v momentě, kdy v průměru se dožíváme vyššího věku, tak logicky, logicky by se rozumě nějakým způsobem měl posouvat i ten věk odchodu do důchodu. Na druhou stranu, proti tomu trošičku mluví i to, že jedna věc je průměrný věk dožití a potom ta kvalita života. Jo? že Když to zdravotnictví někoho udrží při životě, ale posledních pět let se nehýbe, tak ta kvalita života je otázkou, jak se zlepšuje. To je jedna, jedna věc. Druhá, mě na tomhle v tom hrozně vadí to, co říká Danuše Nerudová a vládní experti, že oni zároveň oni nevědí, a na tom postavili přece svoji obhajobu před ústavním soudem, pokud jde o mimořádnou valorizaci důchodu. Oni nevidí, jak se bude vyvíjet inflace za dva měsíce. Vymlouvají se na to. Ale vědí tutově, jaký bude důchodový systém za 30 let. To prostě není možné, protože za těch 30 let se může toho tolik změnit. Robotizace, automatizace migrace, emigrace, imigrace, někdo sem bude, někdo se k nám přijde, někdo naopak odsud odejde, budou se rodit děti, nebudou se rodit, my to vlastně nevíme. My to nevíme, za těch 30 let se toho může tolik změnit, vy víte, co se dělo před 30 lety? Jo, jak se to vyvíjí, to znamená teďka, kvůli tomu, jako dělat takováto rozhodnutí, bez toho, abych věděl hlubší kontext, širší, širší, nejenom věk odchodu do důchodu, a kolik budu platit na sociálním. A na tomhle se jako rozhoduju, tady to zvýším, snížím, zvýším ten věk odchodu do důchodu, Ale tam je spousta dalších parametrů. Oni na to úplně ty politici a ty odborníci rezignují. No, mě na tom nejvíc u Danuše Nerudové zaujalo, že ona přišla s myšlenkou, že pokud jde o ty důchody, tak mají být ti staří solidární s mladými. Nevím, co tím jako bych chtěla říct, protože oni celý život pracovali. Takže i kdyby všechno, co ona říkala, byla pravda, že za 30 let je to neufinancovatelné, tak jak, jako co s tím mají společného? Když někdo 40 let pracuje, teď je v důchodu, tak má říct, no, ale já budu solidární s těmi mladými, protože oni za 30 let možná, to je to, co říkám, možná nebudou mít na ty důchody, byť nevíme, jak se to bude vyvíjet. Jo, tak mi to připomnělo jakoby myšlenku, že by třeba nemocní mohli být solidární se zdravými. Jo, když jste nemocný, tak se na to vykašlete. Nebudete přece čerpat zdravotní pojištění. Musíte být solidární s těmi, kteří jsou zdraví. Prostě, prostě Danuše Nerudová. Takže to je první. Danuše Nerudová a vnímání voleb. Jo, tady to vidíte. Jo, článek Danuše Nerudová někde v nedělní partii na otázku, jestli respektuje výsledky voleb. Tak všichni ostatní diskutéři řekli, že respektují výsledky slovenských voleb. Danuše Derudová uvedla, že se musí smát, přijde mi to naprosto neuvěřitelné, musíme věci nazývat pravými jmény. I diktátor Adolf Hitler byl zvolen v demokratickém klání. Poznamenala ekonomka s tím, že Česko si drží zahraniční hodnotovou politiku a musí se tak v případě ohrožení bezpečnosti ozvat. Takže v překladu, pokud vyhraje někdo jiný, než koho chce Danuše Derudová, tak ho připodobní k Hitlerovi. Takže vlastně volby na Slovensku v roce 2024 a vítězství Roberta Fica připodobnila Danuše Nerudová vítězství Adolfa Hitlera v 30. letech v Německu minulého století. Chápete to? To je prostě neuvěřitelný. Tady už se ani nikdo neskrývá, nebo tyhle jakoby lepšo politici se neskrývají nad tím, co předtím tak naznačovali. Jo, koho volit, koho nevolit. Teď už je to úplně jasné. Prostě když zvolíte toho, tak vlastně jako byste zvolili někoho totalitáře, Hitlera a tak dále a tak dále. Musíte zvolit i správný. Pak budu ctít výsledky voleb. Jo, jinak je, jinak je nectím. Za mě ne, nepřijatelné, neuvěřitelné. A opakuje se to furt. V České republice, na Slovensku, v Polsku, v Maďarsku. A říkal jsem vám to v minulém díle uvidíte, že to bude sedít i v těch amerických volbách. Jo? K čemu jsou pak ty volby? Tohle to tady fakt jako nebylo. To se změnilo za poslední 2, tři, čtyři roky. A vidíte, že to nesouvisí s Babišem. Protože to bylo jenom v České republice. Ale ten narrativ, ten je správný, ten je špatný, se děje jakoby v různých zemích, tak je posledních, řekněme, pět let, co se to děje, co to je tohleto. A Danuše Nerudová je je, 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 krásný, jako koncentrovaná záležitost tělec těch různých výroků a pohledů na tu demokracii. Takže připodobnila to ho k Hitlerovi. Já tady připomenu, že v z rozhovorů, když byla ještě kandidovala na prezidentku 13. listopadu 2022, říkala, chci společnost spojovat. Vadí mi, že je společnost rozdělená a lidi nerespektují opačné názory. Tohle to fakt jako byla schopná ona říct. A teďka se podívejte, jak, jaký, jakým způsobem se vyjadřuje. Uvedla rovněž, že se považuje za člověka, který může společnost dovést k tomu, aby se všichni začali poslouchat a chápat. Není nadskromnost. Tak nevím, jak se začneme poslouchat a chápat, když tu druhou stranu, kterou nevolím, tak ji připodobním k Hitlerovi, který stojí za, desítky, za desítkami milionů ztrát životu v nejhorší světové válce v dějinách. A já připodobním to k nějakému politikovi. A nějaké věci typu nacázka hyperbola mě nezajímají v téhle chvíli. Nic, jdeme dál. Debata ministra vnitra bez cenzury. Minister vnitra a předseda stanoví Trakůšan jezdil po republice. Víte, že jako debatoval, lidé mu tam nadávali, on z toho si dělal různá videa, pak ho tam zase chválili, naopak, takže i z toho si dělal videa co nadávali, tak byly samozřejmě lůza, že jo, to je jasný, že nadávat se může jenom hnutí ano. Když se nadává politikovi z pěti koalice, tak je to lůza a verbež. No a teďka je tady jedno takové odhalení, kdy právě jeden takový návštěvník, který tam přišel a řekl, že vlastně, já bych to zkrátil, je to vlastně z Dezoláta se stal demokrat. On jako by řekl, že je volič hnutí ano a že přišel vynadat ministrovi, ale po té, co tam jako slyšel, jak on odpovídá, tak ho pochválila, že ho bude volit a že, mu, že si s ním chce podat ruku. Tady vidíte ten článek, který ale odhaluje na denníku CZ eh, s názvem Dezolát prozřel kajícních debaty s Rakušanem ve Vyškově byla domluvená scéna. Jo, takže nakonec to, čím se chlubil i minister vnitra, eh, tak vlastně byla scéna, kterou eh, jejímž autorem je Jan Špaček, to je takový Glosátor na internetu má různá videa, on se pak s tím i pochlubil. Takže opravdu zatím není přímo vít Rakušan. to já neříkám a nikdy jsem to neřekl. Ale na druhé stranu je vidět, že tyhle všechny akce magnetizují různá tahle videa a člověk má být na pozoru, k čemu se přihlásí, čím se pochlubí, protože pak se ukáže, že to takhle není. Takže já jsem i k tomu napsal takový tweet, že když už se tady honí ty dezinformace, tak je potřeba si dát pozor, na akce Víta Rakušana jako ministra vnitra, protože ty jeho akce přitahují tyhle ty různé dezinformátory, evidentně, že tady došlo k něčemu, co se vlastně takhle nestalo. Tady máte k tomu i hezkou jako grafiku, připomínku Víta Rakušan. Lidi, co mi to na debatě bez cenzury přišli spočítat, jich bylo víc. O to víc mě těší, že to občas skončí i podanou rukou. Je tam fotka toho pána. No a teď je šipka a ten článek, o, které, o kterém jsem já vám tady hovořil. Jinak pomyslné žezlo po Rakušanovi převzal Jan Farský a Danuše Nerudová, o které jsem dneska hovořil, kteří teda budou jezdit a budou se setkávat na debatě bez cenzury s lidmi. U Danuše Nerudové se znovu zastavím, omlouvám se. Ona zároveň tedy kandiduje do Evropského parlamentu ale zároveň STAN s ní přichází jako s nominantkou na Evropskou komisařku. A to je zase, to je zase ono, jo. mně to přijde jako takový nekonečný, nekonečná touha po nějaké funkci. Jo. Takže kandidovala na, na prezidentku, teďka kandiduje Evropského parlamentu, ale zároveň chce být i Evropskou komisařkou. Tak ať tedy jí STAN nominuje, domluví se ve, ve vládě, ale pak ať nekandiduje do evropského parlamentu, ale lidé budou někoho volit do evropského parlamentu, aby potom on tam odsud rezignoval, šel e, na místo komisaře, komisařky a šel tam někdo jiný. Jo. Je to takový zvláštní. Nebudu říkat, že to je podvod na lidi, protože se aspoň o tom veřejně hovoří, jo, ale přijde mi to prostě zvláštní. Takový by nekonečné čekání na nějakou pozici, na nějakou funkci. Poslední téma e, veřejné prostředky, ale utajený režim. Minulý týden jsme jako ano, jako stínová vláda, vyzvali vládu, aby zveřejnila, kolik Česko přispěje na munici pro Ukrajinu. Přečtu to úplně v celku, aby mě zase nikdo nevytrhával z kontextu. Stínová vláda nerozporuje nákup munice pro Ukrajinu. Jo, to zase, že ten, kdo se zeptá, už ten, kdo se zeptá, už je dezolát. Nesouhlasíme ale s postupem vlády, která o investicích do této aktivity rozhodla v utajeném režimu, protože se jedná o veřejné prostředky. Jsme přesvědčeni, že občané, ale i opozice jsou opakovaně staveni do situace, kdy nemají informace o tom, jak a v jakých finančních rámcích nakládá vláda s prostředky v souvislosti s válkou na Ukrajině. Pokud výši pomoci mohou publikovat jiné státy, pozor, když se furt jako je třeba Kanada či Holandsko, Není důvod, aby vláda tajila informace a nahrávala dezinformátorům. Protože když ty informace neřekne, no tak se ty informace stejně někde v tom veřejném prostoru budou objevovat. A tím vlastně oni opravdu nahrávají dezinformátorům, které pak budou pronásledovat. Ale kdyby prostě byly transparentní, tak se to neděje. Tak, proč o tom hovořím? To byla výzva. Dokonce jsem rád, že v této věci nás podpořil i Miroslav Kalousek, jsem zaznamenal tady tweet nedá se nic dělat. Tady musím dát opozici za pravdu daný poplatník má právo vědět, kolik na tuhle správnou věc přispívá. Neexistuje důvod, proč by samotná výše příspěvku měla být utajena. No a teď, proč také o tom tady hovořím, abyste viděli, jak skutečně tady existuje ta twitterová bublina, nebo řekl sekta, hájící pěti koalici. Oni ani tuto informaci, kterou poskytují jiné země, tak prostě nechtějí dát. A teď se podívejte na ty důvody. Tady máte v obráze, kde máte tweety, tři tweety pod sebou. To není, že bych to jako, různě jako by se stříhal. Opravdu se takhle sešlo. Jo? To znamená, jak vidíte, jak koncentrovaně ten názor je. Libor. Jiná věc je, že ano, to dělá za účelem, aby ukázalo, jak vláda zbytečně utrácí za Ukrajinu a nechá naše lidi živořit. Ať ta pomoci jakkoliv velká, je to jedno. Čím víc, tím líp. Vidíte, a už nám vkládá něco do úst. My se nemůžeme ani zeptat, kolik to stojí, protože podle něho bychom to do budoucna nějak použili. Už jako preventivně dostaneme vynadán. Daniel, nesouhlasím. Rusko nepotřebuje vědět, kolik jsme přispěli a český pepík se bez toho úplně v pohodě obejde. Obecně si myslím, že jsou oblasti, o kterých by občané nic vědět neměli. Osobně si myslím, že tohle je jedna z nich. Poslední, Miroslav Mos, tohle je válka. Některé údaje by měly zatím zůstat utajené. Navíc Havlíček a Spol to nemyslí jako pochvalu vládě. Já jsem vám četl. Já jsem vám četl celý ten výrok, jo? Schválně. Nýbrž jako důvod ke řvaní, jak chceme peníze Ukrajině a nedáváme je zemědělcům a tak dále. Tak. Takže tyhle ty všichni tři, já jsem rád, že tady točím ten dvojí metr, i když jsem na apríla řekl, že s tím přestanu, mělo to velký úspěch zejména na Twitteru nebo na X. Tak já jsem rád, že to točím, protože se někdy v budoucnu k tomuhle vrátím. Všechny tyhle tři názory se vrátí jako bumerang. Až tady bude jiná vláda a bude nějaká jiná informace, která se nedostane na veřejnost, tak všechny tyhle tři já připomenu tyhle tři názory. Že jsou témata, o kterých se v té chvíli není možné bavit. Jsou témata, která opozice zneužije a podobně. To jsem zvědavat, co na to Libor, Daniel a Miroslav budou říkat. Tak. A my jdeme na ochranu spotřebitele. Nástrahy telefonické komunikace to je takové první téma, než se dostanu k tomu srovnávači. Tady vidíte vedle mě článek D-testu, který právě o tomto hovoří. Sice se změnila novela, která od počátku roku 2023 vlastně zpřísnila ty podmínky telefonických dohod že když je to nad 500 korun, tak tam musí být ještě nějaká, nějaké písemné potvrzení, že to není možné jenom po telefonu. Nicméně i nadále ta telefonická komunikace, která je rychlá, pohodlná, jasně, tak může, se, může vyvolávat nějaké problémy. O co jde? Podle D-testu se množí případy, kdy se strany již existující smlouvy, Jo, to znamená, že to není něco nového, kde to je právě na těch 500 korun pozor, jo, to už existující smlouva. Na něčem dohodnou, tudíž tam nemusí být to potvrzení písemné, jo, rozumíme si, eh, tak se na něčem dohodnou, přičemž následně ten podnikatel ty závazky nedodrží. Logicky eh, my, spotřebitelé, si nenahráváme že jo, ty hovory, že bychom si je někde nahrávali. To znamená, máme tam důkazní nouzy. Nahrává se to většinou ten, ten podnikatel. A v té chvíli je problém. Proto já všem doporučuji, a je to i v tom článku, aby vždycky tam přišlo nějaké písemné potvrzení, ideálně třeba mailem. Minulý týden mi přišla nějaká nabídka, mi volali od mého operátora já jsem byl v autě, jsem řekl, pošlete mi to mailem, to mi neposíláme. Tak jsem řekl, tak nic, naschlenou. A tím ten hovor skončil, protože já se k něčemu nezavážu, co jsem třeba špatně pochopil. Řídíte, něco vám tam jako vysvětlují, na co mám všechno nárok, právo a podobně. ano, ono se pak nakonec ukáže, že jsem to třeba pochopil nějak jinak. Jo? A, nebo že to bylo jinak. E, není na to, aby mi to poslali mailem, nebo SMS-kou v pohodě já, já budu mít, hele, já jsem to ale jako pochopil správně, vy jste něco nedodali. Jo? Takže tohle si hlídat, u těch telefonických souhlasů být opatrný. Druhá věc, kterou jsem zmínil hned v úvodu, je srovnávač nabídek. Energetický regulační úřad přišel na svých stránkách s novou službou srovnávač nabídek. Energetických společností, logicky 33 dodavatelů elektřiny, 30 dodavatelů plynu což je 99 trhu. Co je tam ale zajímavé, když se podíváte, že tam nemusíte přepisovat všechny ty věci z faktury, ale vy tam tu fakturu přímo nahrajete. A ty webové stránky si to překoušou a udělají to srovnání e, výsledné. To znamená, nemusíte, protože tam člověk často se splete, jo, když tam má něco vyplňovat. Takhle tam tu fakturu nahraje, ono to nějak zpracuje a dávám to srovnávám to ty ceny, které jsou, které jsou, teďka na trhu. Takže já doporučuji znovu nezávislý srovnávač energetický regulační úřad. Tady vám vyběhne přezemně země ta tisková zpráva, běžte na jejich stránky. Zase v, tady dole pod, pod, tím videem najdete odkaz na ten srovnávač na Eru. Myslím si, že to je užitečné čas od času se podívat na zoubek, kolik platíme za energie. Tak a my jdeme na další rubriku. Možná si vzpomenete, že v této rubrice se vám předčasem časem říkal o takové zvláštní záležitosti, o takovém kontroverzním pravidlu, které se týkalo fungování kanadských hokejistů, juniorů. Tam totiž vzniklo pravidlo, že mládež od 18 let musí v kabině nosit spodní prádlo, a to za všech situací a dokonce i ve sprše. Účelem opatření je zachování respektu k rozmanitosti pohlaví a soukromí všech. Nevím, jak souvisí rozmanitost pohlaví, můžeme se zase pod tím vidět některé iniciativy různých eh, aktivistů LGBTQ a tak dále a tak dále, ale vzniklo tady takové jakoby pravidlo. Zvláštní experti nad tím kroutili hlavu a podobně. Proč o tom hovořím? Že teď jsem narazil u nás na věc, která je za mě podobně, podobně bizarní, byť je to trochu staršího data a týká se to, tady vidíte ten článek, týká se to České zemědělské univerzity v Praze, kde bylo takové pravidlo, že k testu mohly studentky jen bez podprsenky. Jo, zní to úplně jakoby bláznivě. E, rektor svolal etickou komisi. Je to věc trošičku starší na konci roku 2023, ale teď se tady na to dostala řada. V prvních dvou týdnech letošního listopadu byly některé studentky provozně ekonomické fakulty České zemědělské univerzity nuceny si před testem slékat kosticové podprsenky. E, Serveru i rozhlas tuto zkušenost nezávisle na sobě popsalo 11 studentek. Obsluha takzvaného testovacího centra, které, kde se případy odehrály, se odkazovala na nařízení Děkana Tomáše Šuberta, které zakazuje vpustit k testu kohokoliv, kdo aktivuje bezpečnostní rám na detektoru kovu. Jo, rozumíte? Takže, no, pak je tady celý článek, zase najdete pod videem odkaz. Říkám, je to trochu staršího data, mě to připomnělo tu situaci s těmi, s těmi kanadskými. Hokejisty. Takže tady jsem k tomu připravil takovou infografiku. Tady to máte jakoby jaksi stručně, jasně a přehledně. Za mě všechna tato opatření, ať už jsou ze strany progresivistů, nebo možná tady v tom případě třeba konzervativců, já fakt nevím, tak mě přijdou prostě jako bláznivá. Jo? Jako nevím, co se musí stát, aby jsme se vrátili zase ke zdravému selskému rozumu a nedělali tyhle, ty, hovadiny za mě, které možná vyhovují promile, promile osob, ale jako mozek to nebere. Tak a my jdeme na dvojí metr. A než se dostanu k onomu nachérovou diagramu dvojího metru, na který jsem narazil na sociálních sítích, tak mám tady pro fančmekry Aktuální dvojí metr, jo, aby se nedivili, a je vidět, že to krásně existuje. On se, o, ono totiž oni s tím šermují, s tím dvojím metrem, ale blbě. Jo, blbě. Tady na Misky váh dejme jednání hejtmana Krkošky, už bývalého, a hejtmana Puty. A máte hned dvojí metr úplně evidentní. Takže, co se stalo? Stalo se to, že hejtman za hnutí Ano. Krkoška u soudů odešel s trestem za, za účast na organizované zločinecké skupině. Já vám pak řeknu, o co, o co šlo. Nicméně během pár hodin rezignoval na hejtmana, na zastupitele a vnutí Ano se to okamžitě řešilo. Naproti tomu hejtman Puta chodil k soudu, furt byl ještě hejtman. Jo, takže, jako jestli se někdo rozčiluje a poukazuje na dvojí metr, tady vidíte krásně, že něco se tady odehrálo a Heitman za Hnutí Ano okamžitě odešel. Ale to navíc, pozor, ještě o co šlo? On byl odsouzen za to, že v letech 2009 až 2012, to ještě ani neexistovalo, Hnutí Ano, se ještě jako manažer farmaceutické firmy podílel údajně na, upl na uplácení lékařů. Celkem se podle obžaloby zapletl do předávání úplatků ve výši 850 tisíc. Jan Krkoška tehdy působil ve firmě Interchemia Praha, která podle policie spolu s firmou Genericon posílala úplatky lékařům výměnou za to, že budou předepisovat léky vyráběné nebo distribuované touto firmou. No, což je, jako jak jsem zachytil, z lékařského prostředí celkem běžná praxe. Jako tímhle tím způsobem by asi v tom případě odsouzeně měli být nebo mohlo být většina lékařů nebo hodně lékařů bych řekl, protože to, co já jsem takhle slyšel, tak se děje celkem a dělo celkem běžně. Nešlo tam jenom o úplatky, co vím, co se i psalo ve veřejném prostoru, tak to byly organizace různých jakože školení, ale byly to různé dovolené u moře. A, a, podobně. Jo, takže říkám, je to věc, která je nějakých 15-14 let stará. Jo, takže to není záležitost, která by se týkala přímo funkce hejtmana Krkošky. Že on by v té funkci něco dělal, ale je to nějaká 15 let stará věc. Přesto, přesto tady Hitmanka Petra Pecková se rozčilovala a dávala mi tip na dvojí metr, proto tady o tom hovořím, kdy ona píše, o mě si dva frajeři, které jsem nikdy nevěděla, jenom povídají, nejsem v žádné kauze vysíchána a už vůbec nejsem ani vyšetřovaná. To je vám ale jedno, vláčíte mě cíleně bahnem, svoláváte tiskovku. Cíleně bahnem, vidíte, jak oni jsou e, takové sněhové vločky, Kdyby oni zažívali 50% za živé politici ano, tak to nevím, co by to s nima udělalo. Vyzýváte mě k odstoupení. Vaši marketéři vylepují, pokud měl živé plakáty po zdech sídla středočeského kraje. Neustále křičíte, že stan je mafiánské hnutí. No, do to k tomu se určitě ještě do budoucna, nikdy dostaneme. No, a pak tady máme vašeho hejtmana, to je ten Krkoška, kterého si dáte do hejtmanského křesla, ačkoliv je obviněn ze zločinného spolčení. Víte to a ještě to tajíte. Já to třeba nevěděl, nevím, jestli to kolegové věděli, myslím si, že ne. Když to praskne, jste jak malé děti, není důvod k odvolání, počkáte na soud. Ne, on, on skončil. Jo? Eh, pak se přizná, je odsouzen. A co vy, budete mít nějakou sebereflexi? No tak tady já k tomu přidávám reakci lepší vlády, naší stínové, 12 let stará věc, eh, která nesouvisí vůbec s politikou, přesto nám trvalo několik desítek minut a dotyčný skončil ve všech funkcích. Co váš kolega Půta, u něj se firma přiznala, že ho uplácela. U něj se přiznala firma, že ho uplácela, ale tam to bylo v souvislosti s tou funkcí. To je to bylo ještě dávno před vstupem do politika, před vznikem hnutí ano. A co vedení stan, které přivedlo podsvětí, světí, aby pomohlo financovat vaše hnutí? To si myslím, že je adekvátní reakce. No a teďka pojďme na diagram dvojího metru. Na cheru diagram, viděl jsem ho u Matěje Hlavatého ze stanu, nevím, jestli je autorem, ale viděl jsem ho poprvé tam u něj. Tak, tady to zvětšíme asi přeze země, abyste to viděli. Tak já vás tím lehce provedu, jinak se to zastavte a dívejte si, mě to docela pobavilo. Lze akt označit za dvojí metr? Máte, že jo, Vždycky. ano, ne, jo, tak když ne, není to dvojí metr. Jo? A tím ten příběh končí. Když ano, byl vykonán akt někým znutí ano, či samotným nacherem, když ne, přinese poukázání, Dvojí, na, na dvojí metr kladné body prohnutí ano, ano, je to dvojí metr, když ne. Přinese poukázání na dvojí metr záporné body druhé straně, ano, je to dvojí metr, když ne. Tady píše, je, je mlčení, uložení do složky na později, pak je zase šipka nastala, příležitost to použít, když umlčení eh, mlčení, když... Eh, ne, teď zase vracíme zpátky. Byl vykonán akt někým znutí ano, či samotným nacherem, tak nebudu říkat ne, ale ano. Reagovat, když ne, tak je mlčení, když ano. Výlet do archivů složek, to je vtipné. Nalezeno něco proti druhé straně, ano. Na sdílení nalezených materiálů, ne. A jsme zase zpátky u mlčení, vidíte tam ty šipky. Je to docela vtipné. Eh, poznámka dole, pokud v další podmínce bude odpověď ne, tak došlo k zacyklení a na chr se rozbil. Tak to je, je to verze 0.1. Tak já jsem rád, že vidíte, ten metr se tak chytil, že už tady vznikají i diagramy. Rozumím tomu, že to konkurenci a některým novinářům vadí, že je to štvé, protože vlastně poukazují na to, že tady skutečně se neměří všem úplně stejně. Jo? Že to, co teďka prochází této vládě, nebo to, na co se upozorňuje, tak jako jemně, chladně, tak to by teda u té předchozí vlády fakt jako neprošlo. A i jenom v tom dnešním díle jste viděli nejenom hejtmana, ale viděli jste třeba poukázání na utajené výdaje vlády a podobně. To, to si myslím, že by za předchozí vlády fungovat nemohlo. Dokonce by se to podle mě otočilo tak, že by se řeklo vláda utajuje svoje výdaje a ještě se kreje válkou na Ukrajině, jo? že by se to všechno jako otočilo. A ty praktické věci a, ty skutečné, a ty, ta, ta skutečná rozhodnutí a ty, ty úkony, které byly, tak víte, že já vám vždycky jako dokládám, že se tak opravdu jakoby reálně, reálně stalo. Tak, takže dvojí metr bude i nadále fungovat a my jdeme na poslední rubriku. Asi jste zaznamenali teroristický čin v Moskvě nebo u Moskvy, kde čtyři teroristé zabili více než 100 lidí na nějakém koncertu, ty záběry z toho obletěly svět. A myslím si, že každý rozumný člověk odsoudil tento teroristický čin. Bez ohledu na to, že Rusko na Ukrajině páchá některé válečné nebo páchá válečné zločiny a dva roky už útočí na Ukrajinu a její území, její obyvatele. Jo, bez ohledu na to. Prostě teroristický čin kdekoliv ve světě by rozumný člověk, politik dvojnásob měl odsoudit. A také to odsoudili politici napříč celým světem. Celým světem. Ne tak Miroslava Němcová. Ta to zase pojala po svém a mě to právě překvapuje od lidí, kteří jinak jsou ti, kteří šíří to dobro, tu pozitivní náladu. Jo? No, a teď se podívejte. Kdyby ruský teroristický režim na Ukrajině nezabil, nezranil tisíce lidí, nepáchal masakry v Mariupolu Buči, neodvlekl desetitisíce dětí, neničil kulturní poklady a přírodu, cítila bych tragédii v Moskvě jinak. Ale soucítím s Ukrajinou, kde takto Rusko útočí každodenně již dva roky. Jinými slovy, vlastně tím říká, že teroristické činy je možné spáchat a páchat v Rusku na civilním obyvatelstvu, tak tímhle tím způsobem, je, jak, jakoby, tohle to skončí. Že je to Rusko. A jindy může být jakoby, útočník, jako útočná země, brana nějaká jiná. A teror, terorismus pak v té dané zemi se bude tímhle tím způsobem jakoby, omlouvat. Jo? Podívejte se, co by teda v tom případě půlka země koule mohla říkat na teroristické útoky v Americe. Řeknou, Američani tady útočili třeba v Iráku, v Afganistánu, no tak teďka tam mají zase teroristické útoky e, u nich. E, za mě je tohle to nebezpečné. Já s tím přístupem nesouhlasím. Za mě lze to udělat tak, že odsuzují válku a agresi Ruska a zároveň teroristický čin na území Ruska. Myslím si, že obojí se nevylučuje. tak. Tímhle s tím tweetem Miroslavy Němcové senátorky za ODS bych se rozloučil. Jak vidíte, už mám svůj notebook, tak jsem takový klidnější. Znovu připomínám, abyste mi posílali svoje typy na řád dvojího metru. Dvojnásob, když vidíte, že už dvojí metr má i svůj vlastní diagram. Tak kdo ví, co ještě si vysloužíme a vysloužím. A já se na vás opět budu těšit příští týden. Na viděnou a naslyšenou.